Tentokrát si tipnu, co tohle bude za hru podle názvu Action Man. Tak já bych řekl, že to bude něco jako James Bond, takže takový 3D. Buď před sebou uvidím postavu, anebo na vlastní oči s pistolí. A nebo by to mohla být nějaká sportovní hra, něco jako skejťák. Tak schválně. To moc nahlas, už je to dobrý. Asi si připravím tlumící myš, protože jestli tam bude nějaká muzika. Hasbro, a je, to bude něco dětskýho. Action Man. To bude něco, nějaký dětský Action Man. To je. Jsem nic neurobil. Nějaký kungfista. Ježíš, co to je za autíčko? On dětskou hru jsem teda opravdu nečekal. To je zastřih. Sedí v prostředku auta, jo. Taky zajímavý. No, tady není žádný menu, takže mám asi čekat. Rakety z auta, to je jako James Bond. Takže tohle je menu, tahle celá místnost. Video player, to nechci. PowerPoint collection, podíváme se. Aha, 0 ze 190. Dobrý, asi budu něco sbírat. Tak to jo, to se mi líbí. Zvuk, mám mixážní pult. No, konečně si můžu nastavit muziku, takže ji dám na málo. Tak, už jsem spokojený. Efekty, mluvení, mono, stereo, tak si dáme stereo, proč to bylo zapnutý na mono, to nevím. Aha, to přepínám i potvrzovacím tlačítkem. Muzik test nechci, efekt test nechci, takže zpátky. Co je tady dál? Herní volby. Obtížnost easy, jo, mi tam dávají. Easy, normal, hard. Necháme easy, když to tam nechali. Vybrat se, nezajímá. Screen adjust, ano, nastavíme si obraz. Já když to nastavím takhle doprava, tak vpravo není vidět žádný pruh. Jenže je to všechno šoupnutý doprava. By bylo lepší mít to takhle. Takhle. Že je to víc zarovnaný na střed, ale stejně tam moc na střed s tou kamerou zarovnaný není. Já to asi dám takhle, ať je to úplně křivo teda, ale aspoň tam není ten pruh. To budu muset taky někdy nějak vymyslet. Tak, použít počítač, použijeme počítač. C, dvojtečka. Jo, já něco dělám, sakra. Jsem napsal devítku, to nechci. Tak spustím 96. Nejde. Nahoru dolů, co bych tak mohl spustit? No, to bych tady 3 hodiny psal. Třeba dir zkusím aspoň. No, tak takhle ne. D. A B, C, D. To stejně nepůjde. Bych se hodně divil, kdyby to šlo. D. R. No samozřejmě, takže jdeme zpátky. Počkat, není to... Není to saveování, tak nevím, co to je. Storage. Tak tady budu mít uložený... Tady bude saveování. Něco se nahrává, to je saveování, to je jasný. Není to saveování, takže tady mám to auto.
a nic jiného. Já jsem z toho nechtěl pryč. No to je nějaká loadingová obrazovka a nemůžu nic dělat. To je loadingová obrazovka. Tak, tady máme skříň, můžu se oblíknout. No, nevypadá to úplně blbě. Pouštní oblek. Nejde vybrat, tak asi, že mám jeden, tak ho mám asi už vybraný. Loadingová obrazovka. Už má zafačovaný ksicht tamhle ten. Tak, ježiš, tady je věcí. A zbraň. Tohle je nějaký minikomputer. A zbraň. Dobře, tak tady mám dvě věci. Start game. Tak start game, no. Tady si můžu něco vybrat. Pouštní základna, nebo ulice. Asi nechci. Load game, aha. Save game. Tak si dáme tohleto první. Stop gangrene's forces from raiding the city. Gangrene's forces are attacking targets throughout the city to steal laboratory. Dobrý. No neškodilo by tady napsat ještě loading třeba do toho obrázku. Ježíš, tyhle autíčka, to je nemohli trošku natáhnout, aby to nebylo tak dětský. Tak aspoň doufám, že to bude dobrá hra. Dramatická chůze. Nasednu do auta doprostřed a jedu. Já nemám střechu. Nula se mi chytil, powerpointy taky nula. To je jasný, když jsem ještě nezačal. Zajímavě křivě nakreslená čára teda. Profesor Gangrena, zajímavý. Stop je, zastav je, tak já je stopnu. Začíná to být nějaký komplikovaný. Ta je zlá, to tu taky sejmu. Ale tohle logo už jsem někde viděl. Ne, hned mám někoho chránit, jo. Použij radar, abych našel nepřátelský auta a zničil je. Použiju radar. Je, já jsem v autě. Tohle zelený jsou nepřátelský auta, tak jdu na ně. A jak je mám zničit? Zajímavý. Zpátečka křížek. Teda čtvereček, kolečko je brzda. Všechno ostatní je střílení skoro. Tady, ten je zlej. Sakra, to je nějaký moc ovladatelný tohleto. Je tu hej. Au, jedeme dál. Zapnul jsem náhodou něčím houkačku. A tohle je určitě na čas. Já tady nebudu řešit houkačky. Je tu hej. Ještě šest. Co je? Tohle to. Tam je plůtek, ale tam něco je, já tam chci. Aha, takže teď bude trošku problém, že nevím, kam můžu, kam nemůžu. Taky nemůžu, teď mi to tam ale ukazuje šipku. Jak vypadá ta mapa? Mapa vypadá zajímavě, že tady bych měl jít sem, tady bych měl, ne, tady bych mohl zatočit a tudy, co to tady houká od ramer, ty bůrač, hoďte ono, jenže já tam nemůžu. Tamhle je nějaká červená čára přes cestu, tak já na ní jedu. A to bych řekl, že tam nemůžu, jo, na rozdíl odsaď, ale ne, evidentně.
Tak není. Můžu se naštěstí otáčet na místě, takže je to aspoň líp ovladatelný. Tady. Přes červenou čáru můžu, ale přes normální vzduch nemůžu. Zajímavý. Co to mělo být? Ale už jsem to sejmul. Ale... další. Hezky udělal tam i flag. Sticker, ten je nějaký zbroušený do špičky. Počkat. Ale já jsem si chtěl vzít tu věc nejdřív. Tady. Tady překážíš, uhni. Jo, takže ty neuhneš. Ne, on neuhne. A já ho ani nezastřelím. Do prčic. Tak jedu dál. Jsem ho zdal, ale už ho tam vidím. Když ono to nezatáčí jako v autě, když couvám, ale zatáčí to blbě, prostě na tu druhou stranu. Jo, prčic. No to se nedá, tak couvat nebudu. No on je to zablokovaný těma autama, že já si ty věci ani vzít nemůžu. Ty budeš utíkat. Bude. Co to děje? Tady vylejvá nějaký volej. Jsem myslel, že to... no, že to byly nějaký fleky jenom. Tak bojuj jako chláp, sakra. Jo, už to tady zase vylil. To je hrozně, já bych to potřeboval oddálit, abych viděl trošku dál. Hele, tady je to. Aha, to je ten PowerPoint. Prezentace. Byl nějaký bedny, když jsem chtěl rozjet a zničit. Jsem sejmul. Kde mám ten čas? Nahoře mám akorát nějaký ukazatel, to vypadá, že čas není. Že by to na čas nebylo. Co tohleto? Co to tady vá? To je životnost, sakra. Ty, pojď sem, já tě musím sejmout, jinak sejmeš ty mě? Tak. Kam jel tenhle ten? A je to. Tady jsem se mohl opravit. Nějaký klíč. Zachránil jsem město před gangrénou. A to pokračuju hned dál, jo. Nevečkat. Jo, no jo. Mám nazbírat powerpointy, abych aktivoval turbo 4x4. A musím na to použít motorku. Na některý. No. Tak jsem se opravil. No, tady by měl být, a tady teda nemůžu sem. A nemůžu, a na to musím teda použít motorku, jo. Mi chcete říct. Jich tady 19. Ale tamhle je další. A co kdybych si vzal rovnou motorku nějak? Než tady šašil s tím. Ale, no, opravdu ty bedny jdou rozjet. Jo, je to brzda i zpátečka zároveň. Ale musí se to znovu zmáčknout. Ježíš, to zatáčení. Přicouvání. Kdyby to bylo reální, ale ono to je přesně obráceně. 16 ještě, jo. Naštěstí je to městečko malý docela. To je zase ten, viď, no jo. A jak já si tady změním, sakra, motorku? Takhle ne. Ale já nechci, ale já budu muset tu motorku si vzít. Ale moc se mi nechce z toho vyskakovat, co když to pak budu muset dělat znova. Ještě jednou se podíváme. Třeba tu motorku tady musím někde sebrat, ale já jsem ji měl v garáži, mám takový dojem. Ale někdy to jde, někdy to nejde. Ale jsem v parku. Co je tohle? Nějaká fontána asi. Teď už se z toho parku nikdy nedostanu a já jsem sem dokonce musel. Ještě 15.
Ne, teď jsou ploty. No, sem se nedostanu, protože... Protože to je prostě úzký. Sem se, bych se dostal, ale nepovolí mi to. Takže já opravdu musím si tu motorku nějak vzít asi, takže já to zkusím exitnout. Doufám, že se mi to neresetne. Ale já jsem si nikde motorku nevybíral. Tak, video player, PowerPoint, ukažte. Nějaký prachy tam jsou, 6 ze 30. V City Streets, ale celkem je 190. Mhm. Tak to jo, to je dobrý, tady jsou zvuky, tohle nic, storage. V tom storage to bylo, tam bylo to auto. Nebude tam teď ta motorka. Turbo 4x4, superbike. To je superbike. To musím potvrdit, aha, já si jenom vybírám. Takže superbike. Select. No, tak už to mám asi vybraný. Asi dám to samé město a doufám, že budu pokračovat tam, kde jsem skončil. To mě trochu děsí, to start game. Nemám tady ještě něco novýho. Tohle je teďka to druhý, desert. To je load, no tak nic jiného tady není. Nic se tady nezměnilo. Ježišmarja, já budu muset znova. A s motorkou teď, jo. To mi neříkejte. Jako pokaždý, když odstartuju jedno město, jednu mapu, tak to budu muset dělat znova. Tak to vůbec nemá smysl tam jezdit s autem. No a tady mám zase nuly. Tak to nechápu. To se jako všechno vyresetovalo a teďka i to, co jsem nazbíral, už nemáme. A nebo jsem měl zajet nějak třeba domů. Tam nemůžu přeskočit ten kanál. To je divný teda. Že bych tam měl nějakou základnu, ze který se vrátím. Odkud já vyjedu? Já jsem odněkaď vyjel vlastně. Tam jsem se měl asi vrátit a tím bych to nepřerušil. Tady. Ty dvě Ačka, nebo co to je za znak? Tak jsem se měl takhle zajet možná. No jo, a tady si to změnit, no to mi neřekli. Tak já si vemu auto, tím je se smaží. Teda nejde tam v tom, tam nebylo ovládání, ale... bych potřeboval nastavit, aby při couvání se to zatáčelo normálně logicky, a ne takhle obráceně. Protože já když couvám a dám doleva, tak se to zatáčí doprava. Nebo prostě takhle to zatáčí a to mám doleva. S tím se v životě nezžiju. Teď se vylil ten bordel. No to je naštěstí naváděcí. Ty lasery, nebo co to mám. To jsem úplně brát nemusel. Takže se to na to trošku přivohne. Jinak bych to těžko zaměřil. A nemusím používat ani moc brzdu, stačí to vohnout. Takhle zatočím a ono se to samo takhle hezky krásně zatočí. Takže ovladatelný je to dobře docela. Straně. Až moc je to ovladatelný, bych řekl chvílema.
Ale chtělo by to opravdu ten vzdálenější pohled. A to by asi ten PlayStation moc nezvládal. Protože já takhle vidím metr před sebe a to mi jaksi moc nepomůže. A teď jsem zatočil dozadu správně, počítal jsem s tím, že to zatáčí blbě. Zimu. Kolik jich je? Ještě 4? No, tady asi taky nevědu. No, tak teď vůbec. Tady už někde byl, ne? Nebyl? Co se to tady děje? Tady naboural nějaký nákladák, nějaká cisterna, vylela tam olej, nebo co? Tak kde jsi ty? To někde jezdí, nebo? No, jezdí. Teď jsem se tady zasek. Teď budeme jezdit dokola, jak dva blbouni. Vlastně pokydej to tady všechno. No tak jako. Kudy to jede, Parchant? Aha, ale mě navět k tomu PowerPointu. Tady jsi nějaký zaseklej. A už nepřežije. Tak je to, hej. To vemu zase tady uličkou, tam už nic není, tak tu uličkou nevemu. On musí naschválit proti mně. Tak, ještě dva. Sticker. Co to? Tam nechci. Jo, tam vlastně chci. Já myslel, že to přeskočím, ono mě to převeze. No, jenže já jsem... Hele, on je tady, tak to je dobrý. Tak to přesně krásně všechno vyšlo a tady je hned druhý, takže toho zabiju hned, to mám to. Tak, ještě se tady můžu opravit. Takže, tohle už jsme měli. Pokračuju. Opravím se. Tak, teď mi to ukazuje. Já to mi ukazuje na tohle, já myslel, že mi to ukazuje domů. Tak tamhle ale na minimapě mám ukázáno, kde je domov, takže já tam jedu. Tady to nepůjde. Tady bych měl zahnout. Doleva. Tady jo, takhle blbě. Aha, tudy to právě nejde z téhle strany, takže já musím na druhou. Jo, ono se to odvírá a zavírá. Aha, musím počkat, až se to zavře. Tak a teďka doleva, tady bude někde ta budova s tím nápisem. Bude tohle. Tak. A teďka si vemu superbike. A jdu pozbírat. No, už mě to sem pustí. Zbylý, ježišmarja. Ještě, že je to tak ohraničený, že tam nemůžu spadnout. Ale to byl stejně jenom kanál, to nebyla voda, že to by bylo v pohodě. Tak. Zase na druhou stranu, a tentokrát doprava. A doprava to na schvál nejde. Jo, tady to bylo taky na tom rohu. Tady, tak, a teďka zpátky, abych se tady nezamotal. Co to tohleto tady? To bylo schovaný pod tím přístřežkem. Takovýhle vychytávky, jo. Tady už jsem jel, to nechci. Uhum, takže tady to opravdu budu muset přeskočit. Zase z druhé strany. Kde to jsem na mapě a budu potřebovat tam. Takže celý to musím obět. Bude to tudy? No, tudy to půjde. A teď sem a tady to budu muset nějak... Co to je? Proč tady furt otravují ty policajti? Tady to budu muset přeskočit. Tak se mi to líbí, to jsem se nažral. A už zbývá jenom dvě, takže zase tam. A proč mi to ukazuje tady do té budovy? To mi asi ukazuje základnu, ale nevím, no. Je to divný, mohlo to mít aspoň jiný znak. Takže by tam to taky někam ukazovalo. No, tam bude ještě ten jeden. Ale to jedno, asi tam vrátím.
Tam stejně budu muset. Tak a už jenom ten jeden. To zase ukazuje sem, jo. No jsem z toho blázen, když tam byly ještě šipky jinam. Tak, mise. Zase mám chránit proti gangréně, jo. No to je furt ta samá mise asi. Mám rozdělená navíc. Tak a momentálně musím vrátit nějaký nábytek, jo. Turbo 4x4 a toxika. Se mám takovou s ním utkat nebo co? Prostě vůbec nevím, jedu za šipkou. Tak, můžu si vybrat jenom turbo 4x4. Ženská to veme do rukou a prej to vyřeší, jo. Když jsem porazil všechny její chlapy. Toxika se jmenuje. Asistentka gangrény. Profesora gangrény. Pojede nějakým nadupaným autem, který má chemický zbraně a toxický bublinový generátor. Tak mám držet toxiku pryč od růžového slizu, který dobíjí její auto. To se mi moc nechce. Abych radši ničil. Najdi toxiku a zastav jí, než způsobí další škody. Já chci způsobovat škody. No, co to je? Jsou zajímavé rakety. Sakra. Mě to ukázalo, že se mám otočit. Tohle, že je turbo, když to vůbec nejede. Oproti tomu minulýmu. Tohle jí dobí, to nechci. Ježíš, zastav ty blbče, na místě se otoč. A mě to zabíjí, mě to tady bije. Bubliny na mě hází. Bublinový generátor. Už ji skoro mám. Kdyby to s tím couváním fungovalo tak jako normálně. Tak je v base. Něco s nějakým bossem. A placením tam bylo. Takže tím pádem jsem vyčistil tohle první město podle mě. A už mi to sem dalo Desert Base a dál bude určitě něco ještě dalšího. Nebude. Tak dám počkat. Podíváme se na něco. Tady na počítač. Ne, tady nechci se dívat. A jo, co to ovládání? Ovládání tady nešlo nikde nastavit. Sem chtěl podívat, tak. Cože, ještě 10 jich tam je? No mně se zdálo, že to ukazuje na další, že bych tam byl ještě 10, to se mi nezdá. Ale zatím to řešit nebudu, dáme si tady... Safe. Ten bude asi tady. Tady ne, tady taky ne. Až tady. Šušmar. Jo dobrý, já myslel, že jsem to odmáčk. Takže jenom jedna pozice, nemůžu si vybrat nic. Takže já si teda odstartuju, abych nehrál furt dokola tu jednu misi. Protože se bojím, že když si ji dám teď zase. Ale asi ne, teďka když jsem ji dokončil, tak teďka bych normálně pokračoval jenom volnou jízdou a vyzbíral bych si tam věci. Ale dám si tu druhou misi. A pak se uvidí. Protože já chci dokončit aspoň jednu na 100%, ještě těch 10 věcí tam pozbírat. No, gangrénní síly tady kradou věci. Pouštní laboratoř, mám zjistit, jaký mají plány. To mě zajímá, všechny zabít a už žádný plány nebudou.
Intro. Nějaký kluzák. Doufám, že s tím nebudu lítat. Jsem si zvyk, že jezdím autem. To je jenom nějaký začátek, tam mě to vysadí, vemu si auto a jedu. Možná. Tam jsem nějakou základnu viděl, nějaký dveře. Ocelový dveře ve skále. Hele. Už mi to tady píše. Já myslel, že je tohle, tyhle ty počty tady vázaný k tomu, v jaký jsem misi. Ono je to celkově. Co to je za toho? Za rytíře? Co to má znamenat? Já nebudu jezdit, já budu chodit. A ještě v takovým divným pohledu. Použij detektor, abych sebral skrytý klíče. Nebo kódy klíčů. Kusy kódů klíčů. Čtvereček. Já nevím, co to tady máme. Ne, to nechci. Nechci ukládat. Co je tohle? Nic, pípátko. Tohle. No, to je sice hezký. Ježišmarja. Já nechci. Nějaký detektor noční nebo co? Tohle vypadá jako mina. Disruptor. Dálkovej odpalovač nebo co? Jak to vypnu? Já to nechci. Já už to nevypnu nebo co? Asi jsem to měl použít. Tak jsem to udělal dobře. Tady mám pistoli a tamto druhý byl luk. Chci mu luk. Tímhle tím si můžu dát vlastní pohled. Tam jich je. Ready weapon. Oni mě nevidějí, já jsem jenom 3 metry od nich. X-Fire. L1. R2. R. Co musím mu? Já nepotřebuji ani zoomovat. No tady jo. To je rychlost. Šmar. Zase obrácený řízení. Co je tohle? Jsou šípy asi. Kolik mám šípů? Nevidím. No. Je pěkný, já bych jako třeba chtěl otočit ten obraz trošku. Můžu jenom takhle rozhlížet. Čtvereček dává. Zobrazuje tohle menu. Trouhelník. Řeší zbraň, kolečko je skákání, křížek je mlácení. R2 je koukání, ale nemůžu chodit při tom, protože při tom hejbu obrazem. Takže já asi nemůžu tady prostě otočit obraz. Detektor pípá, asi něco nacházím. Musím sbírat klíče, jasně. Jakmile seberu, máme spojit do jednoho. Code tablet 1. Ale vlastně to samo otočilo, ten obraz. Co je tohle? PowerPoint. Code tablet 4. PowerPoint. Tady, co je tohle, já to zbiju. Asi nic. Šípy nepotřebuju. Podívám se, jestli tady ještě někdo nechodí. Všichni jsem posnímal. Snad.
To bych ho viděl na radaru. Tak to tady všechno vyzbírám. Tady se... Hele. Ale ono to bylo i v tom, ne? Tady v tom... Nebo to nebylo tady. Tady to asi nebylo, jak to koukám. A to budu hrát celou dobu tady v tom zeleným, jo? To už nejde vypnout. Metal detektor mi řeklo, ať to zapnu. Tak jsem to zápal. Už to nejde vypnout, no. Nevadí. Není taky nic. Ale už to pípá víc. Tady. Ne, už to mám všechno. Takže abych otevřel tajný vchod, musím zmáčknout nějaký monolity podle, seřazený podle barev správně. To bude asi tamto, jak jsem si říkal, že nevím, k čemu to tam je. Já teďka už to mám tamhle zobrazený, já nevím, kde to bylo. Tenhle pohled mi v tom nepomůže moc. Tady to je. Takže nejdřív zelený. Takže zmáčknu zelený. Potom červený. Žlutý a modrý. Tak takový vchod. Já jsem čekal, že se odevřou tam ty dveře normální, ale je tohleto. A jdu tam. Já nevím, jako proč tam bylo asi tak 150 šípů všude. Když jsem zabil 4 lidi a to bylo celý. Ano, že by to opravdu bylo zaměřené na nějaký menší děti, ale nevím. No. Že by počítali s tím, že nic netrefí, ale to by mě spíš zmát ten pohled víc, než to, že nic netrefí. Navíc by k ním přišli, asi by je zmasili normálně ručně. Warning. Sniper guard alert. Ježišmarja. Sniper mě sejme. Sniper guards. I'll have to use my longbow to deal with them. Tak až teď to mám asi používat. No. Kde je? A tady mi furt ještě ukazujou. A tam nikdo není. Tamhle někdo stojí. No dobrý. To víme. Tak, mám je překonat, takže já jdu překonat. Aha, oni tam nebudou stát, jak paka. Jau. To ovládání, proč mi to nedali normálně? Nahoru je nahoru, to je strašný. Kde je? Tak. Tak. Ještě něco? Bude tady, že jo? Úplně málo jich tam není teda. Musím furt pamatovat, že nahoru je nahoru a dolů je dolů. Že to není invertovaný. To jsem to vyřešil. Nevím, kam jdu vůbec. Nevidím to teda. Prostě jenom rovněno. Tak musím zjistit, jak se dostat nahoru. No tak tady jezdí nějaký hák, takže samozřejmě skočím na hák. No teď mi to řeknou. Já jsem vymyslel takový geniální plán a oni mi to tady prozradí, že je to správně. Tím, že se to skákalo. Tímhle ne. Kolečkem. Co je? Co to mělo znamenat? Už by mě mohli pustit, ne? Jsem asi musel sám seskočit. Tak. Sakra. Použít zbraň.
zabít. Tamhle nějaký divný čísla jsou tam, tak to sejmu. Divný čísla jsou tady. Oni asi zabednou, nebo co to je? Co to znamená? Asi je zabednou. To bude horší, můžu tady vylíct na to? Climb up. No, tady už nikdo nebude. Ježišmarja, proč je to takovýhle šílený ovládání? To jsem nechtěl, jsem si chtěl zkusit dát pěsťovku, jestli to umím ještě. Sebral jsem to. Nesebral. No, konečně. Co je tohle? Code key. Tak, teďka tady dolů. Tamhle to si seberu, někdo mě viděl. Tady někdo je. No, sejmul, na co tady budu 3 hodiny mířit, že ho můžu takhle krásně sejmout. Tak tady už nic není, ale hledal, že by tamhle bylo něco schovaného. Tam jsou nějaké dveře. A tady nějaký tlačítko. S tím nic. Ale tyhle dveře, tady něco jo, ještě se podívám sem. Tady budou další dveře, ne? Na konci. Oni se odvírají. A co tohle to tady? Aha, potřebuji něco ještě na to, nějakou kartu. Takže já půjdu sem. Mě neodevřeli tentokrát. Tak. Plant lab, jo? Nějaká zahrádka. Laborka, zahrádka. No zatím to nevypadá, že by tady něco pěstovali teda. A jo, už to vypadá. Mám zjistit, proč to tady pěstujou. To pěstujou roboti. Je od prásku. Tady bylo... Takže mám vzít vzorek. Ještě prostě takhle odprásknu, tam něco je, to nechci. Kde je ten robot? Tady. Když to sklo by to mělo jít, ne? On se naštval, nebo co dělá? Já střílím skrz sklo a on se ani nerozbilo. Stůj a nech se zabít. No, to bylo pěkný. A tam nebylo jich tam náhodou víc. Co je tohleto tady? 2 rány musím dát. Po první se splaší. To by mohlo být všechno, ne? Takže já jdu. Už mi docházely šípy. Můžu sem? Nemůžu. Nemůžu. Ani to nic nenapíše, jak tam ani nebudu moct vylíst nahoru. Tak další klíč. Cestou pořád sbírám klíče. Tohle asi mačkat nechci ještě. Ani nemůžu, potřebuji na to nějaký, zase nějakou další kartu. A tady jsou ty. Šípy si jaký vemu. Ale ještě k ním nejdu, protože to tady prozkoumám. Tady asi nic nebude, tady jsem... A biosampler. To se určitě hodí. Tak, tady už nic nebude, se zdá. Takže já to tady vorvu. To tady očešu. No, tohle zrovna nejde, to musím očesat asi zrovna tuhle. Biosampler použiju. Proč to nepoužije samo? Jak poznám, co je biosampler? S takovým uchem nahoře, to je tohle. Musím rychle mačkat X.
tak jsem to extrahoval. A mám použít laborku, abych analyzoval ten vzorek. If you lose your way, go to map screen mode by pressing select. The screen will show your position and highlight nearby. Když se ztratím, tak mám dát screen mode a select. Tohle bude screen mode a select. Co je screen mode, ještě by mě zajímalo. To je prostě tady ve hře. Aha, ale mi to ukáže aktivní věci. Tamhle to určitě bude ten analyzátor tady. No jo, takže dáme tam kytku. Analyzuju. Nebezpečná toxická kytka. Pořád potřebuje vodu a zničí se obyčejným světlem. Něco se děje. Potřebuje zjistit způsob, jak je zničit, tak na ně posvítím, ne? No, to musí být světlo normální, asi ne z baterky. Musím vypnout zavlažování. Takže musím vypnout elektriku, aby přestalo fungovat zavlažování. Takže jediná aktivní věc, která tady ještě je. Oni se na mě koukají. Oni na mě čumějí. To už nebude hodná kytka. Rychleji vypnu přívod vody. Kompletní kód, já ho nemám. Prčic, to ji asi nevypnu. Tam něco chodí. Kde se tady vzal? Hele. A ještě něco jsem tam někde viděl chodit, ale radši to nechám bejt. To bude asi, to nebude ta karta. Tady to chce kompletní kód, to chce všechny karty. Kolik já jich mám? No tohle kompletní kód je. Kódky 1, 2. No jsem z toho blázen. No já na to nechci líst, dobrý. Tak teď se podíváme, jestli tady ještě něco je. Tam jsem já a jinak tady se vypadá, že tady nic není. Takže já musím jít zpátky. A na co mám všechny ty karty, sakra, když mi jsou k ničemu. A nemůžu, nemám to nějak použít, je divný, že bych měl chodit jinam. Když tady použiju tohle, to je blbost, to je asi pro lidi. Taky nejde. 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 No ale vlastně tam byly ještě jedny dveře, kam jsem nemohl. Tohle nejsou oni. Ale to bylo tam zpátky, to musím tudy. Tak. Vypadly z něj šípy, tak si je vemu. A tady byly ty dveře a tam k tomu určitě teďka mám přístup. Úplně jiná hra prostě v další misi. Jsem čekal, že to budou všechno ty auta ze zhora. Bylo docela dobrý. Tak a teďka zahnu tady do těch dveří. Pass badge. No, jdu tam. Tady vypnu elektrárnu. Takže to bude taky zakončený nějakým bossem a tady to bude asi těžší. Ale celkově bych řekl, že je to hra pro děti, takže to bude asi jednoduchý. Všechno. Až na ten pohled teda, kdyby to udělali nějak, aby se to dalo ovládat, abych viděl kam jdu, tak bych chápal, že je to pro děti, ale tohle. Mám použít nějaký kohouty, kterýma vypnu vodu.
si pište, že to taky udělám, ale nejdřív vás tady všechny popravím. To jsou ty kohouty. Zřejmě. Podíváme se takhle na celkovou mapu, jestli tady ještě někdo je, jestli mi to tady vůbec ukáže. Asi neukáže ani, anebo tady už nikdo není. Takže já to normálně takhle povypínám, že jo? Tohle bych si mohl vzít taky, tak. Nemůžu tady spadnout někam do něčeho, bych řekl, že ne. To nebude tak nebezpečný. Maska. Plynová maska. Tak tímhle ovládám nějaký rotující most. Jasně, voda, to víme. Aktivuju. Prostě jsem něco někde zavřel. Tak potom bych potřeboval aktivovat asi ten most, ale nevím, jestli už teď. Ale já to zkusím, aktivuju. Ale tam dole je věc. A nebo to bylo na tom mostě. Dokonce dvě věci. Já tady můžu skočit do vody? Udělá mi to něco. A umím plavat. No tohle, to je lepší než GTAčko. Tak to tady pozbírám. No ale já se můžu pod tím podplavat? Můžu. Tady je ten druhý. Tak. Ještě se podívám sem, když už jsem tady. Tady nic není. Abych mohl zapnout ten metal detektor možná. Abych tady viděl na mapě všechny věci, které mám sbírat. Aby bylo všechno zelený zase, ale nevím, jestli to vůbec teďka půjde. Nejde. To bylo jenom, že mi to přikazovala mise. Teďka už to nepůjde. No, bylo lepší, když jsem nemohl padat někam, kam... No já furt nemůžu padat někam, kam nemám. Ale tohle je... Tohle jsem spadl někam. Kam vlastně můžu a nic mi to neudělá, že mě to nezabije. No počkej, já se musím podívat teda. Takže já jsem tady, otočil jsem to. Jasně, musím tý nádrži teďka. A přes ten most. Takhle. Sem ne. Sometimes a single jump is not enough. To jump further. Ne, když ti skákat hodně, musím dvakrát zmáčknout kulečko. Dobrý. Teď to vyzkouším ještě na nečisto. Mně přijde, že to skáče furt stejně teda. Normální skok. Aha. Udělal salto a to jsem teda neudělal a přeskočil jsem to stejně. No, tak vypnu pumpy. Tak. Už to nepumpuje. Tohle ještě někam vede, tady něco je. Taky zavřu. Zavřu kohout, druhý. A ještě někam to vede. A sakra. Zase nějaký ve vodě a je tady proud. Aha, on se to zase zaplo. Takže já musím rychle vypnout to čerpadlo. Můžu ho vypnout pomalu. A pak musím rychle běžet a proplavat to tam. Dokud nezačne zase čerpat. Rychle, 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 zdrhej. To prčic, co tady dělám, já jsem chtěl takhle si to urychlit skokem a místo toho tam dělám blbosti. Plavej, plavej, plavej. Nezapínej se ještě. Tak, dobrý. Tamhle byl ale ten znak, že jo? Nebyl. Ale.
Nepřítel. Vykoukni. Já nemůžu namířit vejš. No tak nic, nechám ho tam. Ono tohle asi stejně vyjedu nahoru teď. Ne, já furt tady snižuju vodu. Co bych na to vylez? Můžu na to vylíst. No to nevylezu. Vylezu. Kam jdeš? Nikam nepůjdeš. Tak. Koutky 3. Šípy se taky hodí. A sakra. To jsem si nevšim. Dvě rány je po něm. A co se tady děje? Radši se podívám odsaď. Jo, takže tam jsem vylez. Já jsem to mohl vzít jinudy. Musel jsem skákat přes tu bednu. A nevím teda. Když se ještě podívám sem, hle, tamhle můžu jít dolů, tam jak to furt vypouštím. A tam je nějaký šipky tam vedou. Aby si toho člověk všiml. Sem. A já bych potřeboval se zase vrátit ještě tam, jak jsem trhal tu kytku, tam se přece ještě mělo, ale to ještě nemám, mělo dát něco do toho zařízení. Zas nějaký videjko. Musím na ně pustit slunce. Canopy control. Ovládání nějakého kanopy. Nevím, co je to kanopy. Ale to se za chvíli dozvím. Podívám se, kde jsem, co jsem. Jsem tamhle. No jo. Tak tady toho asi moc neudělám. Protože já potřebuji dát dolů ten výtah. Nebo ten most. Tady ten. Tam něco jezdí a to sejmu. Nejdřív ho splaším. Prčic. To nejde. Tak tady. Bum. Hehe, takový. Ale vypadla z něj karta. Není tady ještě náhodou někde. Já musím použít masku. Kde pak ji mám? Tady. Vypadá to jak moucha. No, je to v pohodě, ne? Dobrý, sice mám trochu zamlžený pohled. Další klíče, tady někde byly powerpointy. Já můžu normálně takhle vylíst nahoru? Aha. Tak tady je další powerpoint. Zobral jsem ho? Jo. Tady je něco. Ještě se podívám sem, jestli tady něco není a pak zmáčknu tam tu věc, která mi spustí zřejmě ten most, abych tam mohl přejít. Aha, ono je to tady nahoře, tak to teda nevím. Ne, tady to. Dobře. Armkey, to mám. Jsem teďka sebral. Takových klíčů, všechno. Já už si z toho můžu složit vlastní počítač. No, teďka to oběhnu, přeběhnu a je to. Aha. Otevřít greenhouse kanopy, abych zničil toxický kytky. S normálním světlem. Takže podle mě střechu mám nějak odkryt. Bude toto. Electronic kit. To není ono, to je takový držadlo vpravo to má. Já to nebudu mít. Tohle. Abych to přeprogramoval, musím mačkat
vyznačený nebo zvýrazněný tlačítka, jak se zobrazí, než mi dojde čas. Kde, co? Kolečko. Dobrý. No ale to vůbec neukázali, že jsem tu střechu odevřel, nebo co jsem to udělal vlastně. Nebo nějaký záclony roztáhnul. Ale objevili se tam roboti. Tamhle se mi objevila nějaká cesta, kudy odejdu. Ještě nějakou hlavní kytku musím sejmout. No jestli tam pěstou kytičky, já jim to ničím. Ani nevím, k čemu to je, ale myslím si, že je to zlý. Tak to prostě... No jo. Střechu jsem odevřel, zasunul. Tebe vat prásku, nejdřív tě naštvu. Tak. A nestačí dvakrát do něj střelit rychle. A musím vystřelit, pak počkat, až se rozčílí. A pak teprve po druhý. Tamhle dole jezdí další, že jo? Jsem tam něco viděl se hejbat. No jo. Tak. To by mělo být asi všechno. Sakra, jsem se ani nepodíval na ten výbuch. No já teďka půjdu tady do té díry, ne? No. Je dlouhá mise nějaká. První s těma autama, to bylo docela dobrý a takový krátký. Ani jsem si to nestihl pořádně užít. Až na ten dohled malej teda, to bych chtěl trošku zvětšit. A taková by mohla být celá hra, to by mě bavilo. Ajajajaj. Co s ním mám? Královna kytka. A vyrábí všechny semínka na ty ostatní, který jsem zničil. A chrání se nějakýma toxickýma spory. Co je česky spory? Nevím. Prostě spórama. Je vůbec na to český slovo? Tak musím použít nějakou nabitou pochodeň, jo. Střecha musí být otevřená, aby se to všechno zničilo. Tak já potřebuji nabitou pochodeň. Nechte mě. A nemůžu je zastřelit tady ty? Nemůžu. Držet X. A? Nabitou pochodeň. Sice hezký. No, trošku to zčervenalo, ale... Nevím, jestli to k něčemu je. Já se si podívám tamhle dozadu. Tady mi překáží nějaký kořen. Tak to se asi nepodívám. Co bych to přeskočil? Taky nepůjde. Tak já opravdu tady musím usvítit k smrti. Asi budu svítit teda tady na ty načatý už. Jo, ono jim ubývá životnost tamhle nahoře. Že asi až ubyde na nějakou mes. Nebo že bych cíplý úplně. Životnost ještě nepotřebuji úplně. Já se můžu nechat trošku raždit. To budou jenom tyhle malý a pak na mě půjde ta velká určitě. A teďka se trošku doléčím. Jau. No jo, já to věděl, já to věděl. No, taky jenom takhle plivé. Jau. Kam míří ten blbec? Pořád tam má ty kořeny? Vlastně, to musím nejdřív jí zabít a potom za těma
potom ty kořeny spadnou a já to tam zapnu a tím pádem odevřu střechu i tady asi. Jau, to odstřelilo až sem. Ale nevadí, tam nemám ještě lékárnu. Jau, tak to už mi začíná vadit, ale. Můžu být i takhle daleko. Ale radši si tu lékárnu teda už vemu. To mám zaměřený, ale on tam nezaměřuje. Míří někam do háje. Ale horší než byly ty tři. Sakra, nevidím to růžově. Ty spory se ještě otáčí, odráží. Co je? Chcíplo to. Praže jo. No, mám v půl, jsem v půlce životnosti. Jak to? Au. To je prostě tahle ta červená nějaká blbá. To bude horší. Musím dost utíkat, no. No kam to dopadne, tam to udělá takový efekt. Dopadací, kruhovej. Ten mě odpráskne. Takže musím na něj dávat bacha. Já to nestihnu jinak nabít pořádně. No, to je úplně v pohodě. Stačí najít ten správný rytmus a nestát tam jak pako. Ježíš Maria, ještě? Ještě nedá pokoj. No tak to už je horší, protože já mám polovinu životnosti. No ještě jazyk na mě vyplazuje. Ono se to totiž hned vybije, já nemůžu furt svítit. Teď mě volízla. Tak tam nebudu chodit. Ona se otočila. Už nelíže? Jak je to možný? Pryč. Má málo. Pryč. Ale mír na ní tak. No, ještě si lízla. A je po ní. No, natáhni. Mohla jí nenatáhla krk. Tak teď to mám neutralizovat. Zničit různý kytky hlavek, jo. Kytky hlavek. Hlavy kytek, no, to je lepší. A potom otevři střechu. Já mám nějakou lékárničku? Nebo mi to jenom ukazuje, že si mám vzít? Já nechci pistoli. Nemám žádnou lékárničku. Tady jsou nějaký hlavy kytek. Bych neřekl teda. Já to zapnu rovnou a to mal. No. To asi mysleli, že jim mám... Tohle byly ty hlavy, co jsem tam zabíjel celou dobu, ne? Proč mi to říkáš potom? No, tak teďka schníje. A teď mám najít důvod, proč tady byli. Dobrý. A jestli ten důvod bude to, že tady byli na okrasu, tak nevím, jak tohle všechno vysvětlím teda. To zase musím někam zpátky. Kde... Hele, tady něco je. Co to je? Sonic Gun. Kašteň. Vyzkouším. Ne. No, s tím ale nejde mířit z vlastních očí. A jak se vůbec střílí z pistole, to musím taky vyzkoušet, jsem ještě neskusil. Úplně stejně. Tak asi vemu ten Sonic Gun, možná s ním budu muset zničit ještě něco. Takovýho bose velkýho jsem sejmul. Přitom tady na tom obrázku vůbec není, ale je tam nějaký vyšinutý boss, bych řekl. Ta hlava modrá. Něco červeného tam chodí.
Ale já ho chci sejmout normálně tady tím mířícím lukem, protože tím aspoň vidím, kam střílím, že jo? No. Jau, to nebylo dobrý. Už mám málo nábojů. No, ani nevím, jestli mám dva. Mě možná zabije. Nebo možná, kdyby do něj nestřílel. Dobrý. No a teďka už mám nula. Takže já svému tady ten Sonic. A jdu. Tady to všechno pochcípalo, ty kytky. Jenže já nevím, kam jdu. Kam já jdu? No a nikam jinam ani nemůžu. No, jdu prostě zpátky. Nevím teda, jestli jsem tudy náhodou nepřišel, asi jo. Takže budu muset jít zase zpátky, zase načítání tady to je docela dlouhý teda. Protože asi jsem měl jít na druhou stranu, když jsem se tady objevil. Ne, šel jsem dobře. Tak teďka jdu zapnout tamhle ten. Co ty tady chceš? Ty mě ještě budeš zabíjet? Health pack. Jste dobrý, no. To jako, to, já bych ho taky chtěl. On mi jako radí, že ho mám použít, jo. Já ho nemám. Mě může radit, jak chce. Tam jezdí robot. Jak to, že já mám najednou víc životnosti? Co to má znamenat? Já to furt nemám. Mám? Hele, já už to mám. Jdu tam. Toxická rafinérie. Akorát mi došly náboje, což je blbý. Tady profesor Gangrena vyrábí nějakou toxickou věc. That must be Professor Gangrene's plan. If I reprogram this machinery, I can produce an antidote to destroy. Musím vyrobit nějakou. Musím to přeprogramovat, abych vyrobil vakcínu. Neutralize all supplies of toxin. Reprogram. To je dobrý, jo. Já nemám. Já teďka nemůžu střílet tím lukem, sakra, nedali mi náhodou náboje. Čistě náhodou. Nedali. To je blbý. To já nechci. Nevím, jestli si mám vzít pistoli nebo tenhle Sonic Gun. Vypadá, že je lepší, ale kdo ví, co to dělá. Asi vám radši normální pistoli. To je spolehlivost sama. Jedna rána je tu, hej. Musím jít blíž. Tak. Ještě tady někdo byl. Musím to ještě naučit ovládat, ne? Sice nemůžu v tomhle pohledu chodit ani zatáčet nic, ale automaticky to aspoň zaměří toho nepřítele, který mě na 3 metry nevidí. Když si vyzbírám nějaký bonusy. Tamhle někdo je. Co to má znamenat? Ty jsi zlej. Vypadá, že jo? Tak už nejsi. Ještě bych to měl vzít sem. Tady taky bonus. Co to mělo znamenat? Tak. A tady to zmáčknu. Jo, to potřebuje tu ruku. Tu mám. Ruku tam dám. A to je zase toto. Tady budu muset mačkat. Aha. Jede tam kytka. A ne jedna. Ježíš,
Ježišmarja, kde se tady berete? To taky zapnu, aby neřekli. To přeprogramuju všechno. Tak. Se tady asi někdo objeví, že jo? No jo. Tak pojď, ještě nemůžu zaměřovat. Já nemám připravenou zbraň, aha, proto. Jak to? Teď ho to zaměřuje, ale on míří nám. Tak. Nebude tady další stroj na přeprogramování někde? Co je tohle? Zapnu to hezky, to bude nějaký smažič kytek. No co teď? Musím se podívat na celou tu situaci odsaď. Tamhle něco se dá ještě zapnout. No to je tady někde. Sebe nechám střílet takovou dobu, abych pak udělal pif. Teď tohle už jsem aktivoval, ne? Nebo to bylo jinde? To se vyplo. Ježíš Maria. Mě tady takhle zabijou. No to musím aktivovat rychle, nebo co? Když tohle zapnu a budu čekat dlouho, tak ono se to vypne. Takže já to asi musím zapnout hrozně rychle, aby byly všechny tři zaplý najednou. Teď tady bude nepřítel. Vždycky zapnu všechny tři a on se tam objeví. Takže zkouška. A když běžím takhle na stranu, tak se to taky dá. Takže. Sem. To je blbec, to je blbec. Proč to tam nemáčka? Tak. Takže znova. Zandej tu zbraň. Aktivuju. Ne, ne, on tam bude prostě mlátit do vzduchu. Že se tady neobjevil teďka. Už jim došli, nebo co? No, tak aspoň něco. Takže, aktivovat. Aktivovat. Tak znova. Aktivovat. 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 No, sláva. Toxin musím najít teď, nebudu tady nepřátelé. Kde to vylezlo? Tady. Tak, nějaká vakcína. Můžu jít pryč, nebo? Nemůžu. Musím jít někam nacpat určitě. Říkám, hele, počkat, ještě se podívám, jestli tady něco není, co bych tady měl ještě udělat. Vypadá to, že ne. Já teď nevím, odkud jsem přišel, ale do těch druhých dveří nešlo, takže já půjdu sem a uvidíme, co se stane. Docela dlouho ničím teda ty kytky. Oproti první misi, kde jsem se jenom tak trošku projel. Mohl jsem si vybrat auto, motorku a tak dále. A hned konec. A tady bloudím v nějakých tajných laborkách.
Warning. Dangerous electrified floor. Elektrická podlaha. Ještě lepší. Takže byste mě vyléčili trochu. No, musím toho použít, abych neutralizoval ten toxin. No, to je pěkný. No, to je dobrý, no. Jak se přesto asi mám dostat? To už mi neřeknete. Asi i takhle. To obejít. Ježíši, výbušný kontajnery. To mám asi zničit, tak já to zničím. Ježíš, ono to bouchne samo. Uf. Aha, ona tam je cesta, no, tak to je v pohodě. A radši se podívám, co mě čeká vepředu. No, v pohodě, tady s tím, ježíšmarja. Já totiž, když dám třeba teď dolů, tak on nejde dolů. On se reálně dělá takový oblouček, nebezpečný. No tak teď vůbec nic nevidím. Ale teď se tady po mně někdo jde. No, tady trefí. No, konečně. Starý. Tam radši ještě nejdu. Dívám se sem, tady bylo něco na sebrání, no, vůbec nevidím co. Tak tohle zapnu. Šoupnu tam ten antijet, nebo co to mám. Nějak to celý s červenou. Není tady něco? Vypadá, že ne. Takže teďka musím jedinou cestou. Zase jdu proti sobě a nevidím kam. Opravdu není dobrý. Sejmu. Aspoň, že jdou zabít na jednu ránu a není to žádný přehnaný nepřítel. Asi zazdí tam chodí. Tohle aktivuju a teďka ono mi to na chvíli vypne elektriku, že jo? To nebude na furt. Něco tady cvaká. No jo, já to věděl. Já je znám jako svý boty. Já jsem tam jedno vynechal do prčic. Musím to sebrat. No, tak jsem si to procvičil a ještě jedno. Nevidím kam jdu, šikmo jdu, úplně šílený. Divím se, že mi to vyšlo. Ale moment, tady něco je. Když se podívám sem. Tady něco. Bych čekal, že se něco schovají. Tady vylezu. Tohle asi bouchne. Jak to? Když jsem byl daleko. Co to tam je? Můžu vlíst nahoru. Je mi něco k něčemu, když tam vylezu? Tam mě to vůbec k ničemu není. Proč to tam je takový zákoutí zvláštní? No, nevadí. Budu pokračovat v tom, co mám dělat, a ne tady zkoušet nějaký voloviny. Tak. Teďka si tudy. Vlastně nevím, kam to vede. Aha. To není dobrý. Tamhle nějaký. Počkat. Tamhle nějaký, se nic nevidím, tady na zdi, ale by se měl asi vyklopit, nebo vysunout. A tohle mám sejmout. Pojď blíž, nejde. Tak já to tady musím nějak vyřešit. Pojď, tupče. No nejde. A nemusím to teďka třeba? Teďka to musím zapnout. Mně bylo divný, že by tady to zákoutí bylo jen tak. No. Tak teď už to krásně přelezu, jenom potřebuju ho sejmout. Hezky jsem to oběh, to zase jo. To se musí ocenit.
musím vždycky aktivovat tu zbraň, protože on ji sám nevytáhne. No a teďka sem. Tak to už by mohlo být všechno, ne? Co by ještě chtěli? Nebo tam jsou jenom dvě mise? To bude doktor Gangrena, tamhle ten modrej. Nebo profesor. Mám zabránit tomu, aby ten vrtulník vzlítnul, protože je plný toxinu. Já to vím. Musím ho nějak tomu zabránit, jsem zvědavý jak. Disruptor. Disruptor musím použít. To je dobrý, no, jako co s tím? To mi neřeknete. Tady mám disruptor, tady. No co s tím? To asi musím to dát na něj. On s tím vzlítne, já to pak odprásknu. Se nevidím, kam jdu. Až si tohle vemu. Vypadá to, že to na čas nebude. A hele, tamhle pod tou životností mi to ukazuje, že jsem sebral jednu. Tuhle bonusovou věc, co jsem tu zebral. Jeden ten PowerPoint a ještě jich tam je. Ještě jsou tam asi tři. To bouchne, to bouchne, to bouchne! Ještě jsou tam dva. Aspoň uvidíme, jestli mi to ulítne, když tady budu dlouho běhat. Já si myslím, že ne. Sakra. Mysterious robot. Unknown robot type. Could be dangerous. Mám se mu vyhnout kontaktu, dokud o něm nebudou vědět víc. Dobře. Radši pryč. Tohle to můžu odbouchnout. Tohle to si ale vemu. Jsem se toho nedotkl. Teď. Tak, už mám sezbíraný všechno. Teď se musím podívat. No, takže já bych zašel takhle k tomu. Bych použil tohle, to je blbost. A tohle ne. Tady, teď, to nejde použít. Ne, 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 nech mě, nech mě. Se teda podívám, co se tady děje. No tamhle ty tři věci mám zapnout, protože tam se mi něco sebral. Tak dobře, já to jdu zapnout. Mám plnou životnost, já si vždycky nevšimnu, kdy mi to doplní, asi když je tam ten loadovací obrázek. A tady to mám použít. A já myslel, že to mám přilepit na to. A ten vrtulník. Tak. Ještě jeden. Tak. Teď to se na dálku odprásknout. Schovej se za bedny u dveří a aktivuj to. Kde jsou bedny u dveří? Bedny u dveří, to bude asi tamhle dole. Jsem tamhle nahoře, takže východem, dolů a tak dále. Tudy. Ty roboty určitě pohánějí ty kytky. A teďka jim to spočítám. Schovám se tady za bedny. Tak. To hezky ukazuje tamhle tu nápovědu dole, co mám zrovna v tom místě použít. To je zase dobrý. Tam člověk nemusí zkoušet kdekoliv, cokoliv. To bude videjko. To nevypadá jako video. Teď se mu zkratuje elektronika a spadne. Já bych tam teda nečekal. Takováhle kráva. Tam začne vybuchovat, to by mě ty bedny asi nezachránily. Profesora Gangrénu jsem ještě nesejmul. I když ten je vlastně asi až úplně závěrečný boj. Boss to bude. Musím použít zbíječku, abych se ho tam tady dostal, jo. Protože on spadl na dveře. Cože? No jo, když jsem sebral nějakou věc. Vypadalo to jako nějaká zbíječka. Skrz ruble. Co je rubl? Tady
použít zbíječku na nějaký ruble. Já znám jenom švýcarský forinty. Co tyhle? Těch se mám furt bát, jo. Tamhle je nějaká zbraň. On se tam chechtá, nebo co tam dělá? Má nějaký kašel. A to je jenom jeden. On je asi poškozený. Kulhá asi. Tohle je nejhorší, že nevidím, kam běžím. Že já to nemám. Nebo mám to? Bylo to to, co jsem sebral předtím? Takový žlutý, divný tohle. No, takže to mám, ale já si to chci tady nejdřív pozbírat. Já jsem se tady zasek. Už mě vidí. Machine gun. Tím ho určitě sejmu. Maha, on žije. Ne, on vybouchne. A něco tam nechal, asi náboje. Jo, dobrý. No a ještě je tady ukrytý jeden PowerPoint. Je, to je hezký vohýnek. A placatej hezky. Tady pak to je. Já si to jenom seberu a hned jdu. Tady. Tak, tady mám zbíječku. Použiju zbíječku. Tak. A jdeme. No. Myslel jsem teda, že to tam prokuchá, ono to dělal jenom jako a pak loading už to vyřeší. Loading bay. Taký nakládací prostor. Action man. I see you have successfully destroyed my laboratory, but I'm afraid you were too late to stop that truck. Dr. X will get his delivery of sleeping toxin while my spider tank takes care of you. Budu muset zničit ten nákladák. Ajajaj. To vypadá jako další boss. Po kytce. Co to má být? Já si chci jezdit autíčkama. Velký robotický tank designovaný profesorem Gangrena. Toxický rakety a bomby má. Mám ho ochromit s kulometem. A potom umístit destruktory, když je zranitelný. A na dálku je odprásknout. No, to tu mám radost teda. Ono mi to nestřílí. No, jak to, že teď jo? Uf. Tady jsem bezpečí, nejsem, sakra. To má vymyšlený. Co on tam vyplivnul? Tu bombu. Ale že tímhle mu mám jako ubrat životnost. Tak teď jsem úplně neviděl, že útočí. Se ochromí. A pak tam někam, nevím kam, šoupnu ty disruptory. Asi k němu. Tak. Teď to odbouchnout. Tak ho to asi trošku zranilo, nebo co to s ním udělalo. A teď otázka, kolikrát to ještě musím udělat. Tohle to bych radši odprásk, protože to bude nebezpečné. Tak to nevypadá složitě. Zdá se mi, že se to trochu zpomaluje, když hází tady ty efektní střely. Ty jsou teda pěkně udělané.
Ty, co hází takhle nahoru, ty ne, ale ty, co střílí rovně na mě. Tyhle. To je pěkný. Tak, plácni sebou, tak. Sem šoupnu další disruptor. Odprásknu to, ještě potom můžu utíkat, ono než to bouchne, tak to trvá. Tak, mezi tím můžu odprásknout i tohleto. A teď po třetí už by to mohlo stačit a bylo by po něm, ne? To se měl asi zdrhnout jinak. Doprčit, stání dobrý. Au. Rychle za ním, rychle. Já nevím, jak dlouho. Jo, tam nabejhá životnost, takže vím, za jak dlouho se probudí. Prásknout a zdrhnout. Tak, už by mohlo být po něm, ne? Vypadá to, že jo? Jo, takže třikrát to stačilo udělat. Tenhle byl pěkně zpracovaný teda, tenhle ten boss a ty jeho útoky. To mělo pěknou grafiku. Co? Nepovedlo se ti to, co? Teď čumíš. Ajajaj. Asi to bude padat. Očistím se. A co on? Kouknu na hodinky. A nic, ani mu to nespadlo na hlavu, jo. No hele, máme to tady. Takže tady je třetí mise a další není. Tak tohle byla hodně dlouhá mise teda. Počkat, Desert Base byla tohle. No, dobrý. Já si to uložím. Pak se tady porozhlídnu, co se tady změnilo, kolik jsem nabral těch všech věcí, těch powerpointů. Tak podíváme se. To jsem měl někde tady. Já jsem minul jeden. Jeden někde, já jsem si totiž nevšiml, že tam to ukazuje, kolik jich v tom levelu je, kdybych si to všiml na začátku. No a jsem ve čtvrtině hry. A já bych chtěl sezbírat všechny, takže já si dám ještě ty auta. A tam pravděpodobně už ta mise nebude probíhat. Ale zajedu si tam, abych vyzbíral ještě těch zbylých 10. Stop gangrene's forces from raiding the city. To mi neříkejte, že to budu opakovat. To já nechci. Tak to z toho chci pryč. To nebudu opakovat už po třetí. To jako musím hrát celý znova. I tuhle druhou misi, kdybych tam chtěl sebrat ten jeden, co jsem nesebral. Tak to musím hrát celý znova, jo. Hodinu a půl, nebo jak dlouho jsem to hrál? Snad ne, ne. Se teďka dozvíme. No evidentně jo. No tak to moc nevychytali teda tohleto. Jako tato první mise by šla, ještě ta je krátka. Ale ta druhá, kvůli jednomu powerpointu, dělat celou tuhletu misi znova. To je trošku nevychytaný, opravdu. No tak nic, jak já jdu zpátky. A dám si tam další misi teda. Že tady nebudu hrát furt ty autíčka dokola. Když bych rád teda. Nebo chtěl bych hrát třeba dál.
No je zajímavý, že teda udělají takovouhle hru ze zhora s autama. A pak to prostě celý zahodí. A třeba to tady bude ještě další mise nějaká taková. Takže Desert Base jsem dokončil. A teďka je tady nějaký City Skies. Tak si dáme City Skies. To je něco v oblacích. No to pokračuje s tím toxinem, sakra. Toxin truck. A hele, no jo, to říkám. Zase to bude s těma autama. No tak to nedělali jenom proto, aby udělali první krátkou misi, ale že to bude víckrát. Aspoň to teda tak vypadalo a teď už to zase tak nevypadá. Zajímavý obleček. Se mi odpojilo vysílání. Asi mě zabásli na YouTube. Protože vypadá, že internet jinak funguje. Profesor Gangrena rozházel toxin. Dr. X is in for a big disappointment. My radar will locate the truck, so I can destroy them. Nebo rozeslal jenom ty traky zatím. To nevadí. Under the command of the speedster are protecting the trucks. Wow, Action Man, great to see you. It'd be so cool to meet you in person, but apparently I'm here to stop you getting this toxin stuff. No, tak uvidíme. Jo, takže je to podobné jako ty auta. Ale teďka budu lítat s vrtulníkem. Jo. Takže na YouTube mě asi nezabásli, ale mě se odpil internet. Takže to budu muset nahrát tohle video ručně. Což se mi teda nechce, protože proto dělám stream, aby se to rovnou tam uložilo a nemusel jsem to půl dne nahrávat. Takže já jdu na to. Použij radar, abych našel ty traky. Použiju radar. Ježíš, tam jich je. Můžu takhle střílet. A tady do toho nabourám. Jo. To nabourám, ale jsou jenom čtyři a teď tam jich je červených hromada. Co je tohle zase? Nějaká věž? Už není. Aha, takže to jsou věže. Nevadí. Ale tady zase nemám ukázaný počet, kolik těch powerpointů tady je. Tamhle něco jelo, lítalo. Tamhle ten trak. Vidím. A tady trošku do dálky vidím, takže to je lepší, akorát, že se to blbějiš ovládá. No, tak tudy tam se nedostanu. Jsem se tam dostal. Tak, sejmul jsem ho. Ještě tři. No, tohle se... Ty auta byly lepší, jo. To je nějaká stíhačka. Taky zlá. Hej, sejmu. No co mi opravdu sejmu? Tady se stává to, co člověk řekne. Ale já už mám půlku životnosti, to není dobrý. Co je to tady dole? Tak a teď si tady můžu opravit, naštěstí. Ono to pochopí, že mám málo. Tak mi to tam dá hned v opravování. A už mám zase plno. Aby to bylo přístupný. Jo. U normální hry by mě to vadilo, ale co to je, sakra? Oni ho nesou nějak na vzducholodi. Ale u takovýhle dětské hry je to plus. Protože kdyby to... Hele, můj velký letadlo. Kdyby to hráče hned zabilo, tak by s tím praštil a ani by to nechtěl hrát. Nebo... Respektive nějaký malý dítě. I když, jak říkám, to ovládání moc dětsky nevypadá. Tady je. Tak, pojď.
nevím kde. Tady všichni jezdí jak blázni. Už zase ho chce nabrat tady ten, ale to teda... Sakra, ono se mu to povedlo. Ale já ho sejmu. Neutečeš. A už seš tu i teď. Tak. Ještě zbývají dva. Tam bych se mohl opravit, myslím, že tam byla lékárna. Ale na to kašlu. Zatáčení dozadu je pořád stejně špatný. Kam mi to ukazuje sem? Tak tenhle se ujíždí, to bych radši ten, co lítá, protože ten nemohl tolik manévrovat. Tenhle ten je splašený hrozně. Můžu lítat přes všechny paneláky. Jo, tady je žrádla, to si musím vyžrat. Tak. Tady má obšancovaný celý to město, ne? Že tady staví i věže na tom. Tohle je sestřelený. Pravda, jo. Věže na banácích. A tamhle vidím, jak ta červená šipka rychle jezdí, takže to je to auto. No to vypadá, že není. Jo, je. Tady. Teď nahoru. Tamhle jsou nějaký opraváci, ty si vemu. Opravovací klíče. Jo, on už ho čapnul. Vždycky někam dojede, tam ho čapne. Chce ho asi někam hodit, nebo něco s ním provést. Tak, jestli to zapíchnul dolů. A je to. Tak, mám sebrat powerpointy, abych aktivoval gyrokopter. Použít Thunderwing na některé powerpointy, no to je sice hezký. Já bych potřeboval vědět kolik jich tady celkem je. Já jsem si toho asi nikde nevšiml. Já jsem si to asi nikdy ani všimnout nemohl. Ono mi to sice ukazuje 12, ale ono jich je tady bude víc. No tak to, tady to můžu trošku pozbírat. Pak na to si budu muset vyměnit tu... Podobně jako jsem to dělal, že jsem si vyměnil auto za motorku, tak tady si budu muset vyměnit vrtulník za nějakou gyrokoptéru. Která se asi dostane třeba někam vejš. Nebo někam, kam se tahle nedostane. No, tady jsou i koleje, takový hezký. No, jsem se asi nevím, jestli dostanu. No, dostanu. No, ten zvuk toho sbírání jako je divný, no. Jako když dřou brzdy u auta. Ale jo, no, jo, dostanu, co jsem, hele. Ale nemůžu to sebrat, protože je to moc nízko. To bude ono. Tak já bych se potřeboval podívat někam dolů. Někam. Tady jsou nepřátelé a já je vidím všechny na mapě. Co kdybych je všechny zabil? Potřebuji, ne dolů, ale potřebuji domů, abych si vyměnil něco tady tiká. Doufám, že mi nedojde čas, že to není na čas. Doufám, že je to nějaká hudba. Tak tady ještě někde nepřítel. Vypadá na tu věž, ta nikam neujede. Tady je něco červeného, tak. A zároveň je tady i powerpoint. Tak, tady dole. Co tam je? Se to otáčí na místě, takže to vypadá, že to bude věž. Ne, to je auto. Už není, tak. No a tamhle nahoře je ještě poslední nepřítel. Pak uletím, počkat, to je tady, to byl ten vrtulník, nebo co to bylo, stíhačka. A teď nevidím, asi je to vrtulník, ne? No, vypadá to, že jo. Tak. No teďka musím do základny a vyměnit si vozidlo. Sakra. Asi není vozidlo, ale letadlo to taky není, prostě nějaký dopravní prostředek.
Tak, jsem tady. Jenže já jsem nezapadl. Jo, dobrý. Tak, jetpack, jo, to nechci. Teď mi říkali, že si mám vzít nějakou gyrokoptéru. Tak si mám jetpack, no. Aha, ona mi to napíše vždycky. Já můžu házet nějaký bomby? Jo, házím bomby. No nic, tak já jdu sbírat. Ale to znamená, že já jsem určitě nějaký zapomněl sebrat ještě tím vrtulníkem. No, tímhle tím jsem totiž nízko. Ale já chci dál. Vrať se a přepni se do gyrokoptéry. Nechci, já chci ještě sbírat. Ještě 10 jich musím sebrat. Tentokrát mě neoblbnete. Tady budu mít nazbíráno 100%. Tady za rohem to ještě bylo. Tady. Počkat, co se to stalo? Zabrzdím. Začnu couvat. Ne, dobře, je to furt blbě. Se zdálo, že to zatáčelo už správně. A spojení bylo obnoveno, už zase vysíláme. Ne, to tam nechci, dobrý. Ale to bych nemusel. To bych nemusel zkazit, protože bych se musel přepnout teprve do té gyrokoptéry. Ale tentokrát já... Sakra, ono mi to asi nevíde, můj plán. Protože ono mi to ukazuje furt jenom na ten... Tady jich asi víc není? Tak kde je mám nazbírat, sakra? Ono mě to furt obrací, já chci... A tam už je konec, no. Takový divný konec města. To tamhle bylo, tady něco bylo, ale to by mi tam ukazovala šipka. Se je dobrý, že ty power-upy nemizej, když se tady objeví jedno. Tady už to nikde není, takže já mám opravdu sbíraný všechno. A už jich tady víc sebrat nejde, ale v tom prvním městě tam byly ještě někde. Já se ještě podívám takhle dolů. Tam dole je totiž takový prázdný místo, nevím, co to má znamenat, tak se tam podívám. No to je ta voda, aha. Co když to tady zbombarduju, tu loď? Vůbec si to nevadí. No tak to nevím, já jsem myslel, že si tady ještě naberu těch 10 powerpointů. Stejně ani nemůžu podívat, tady select nefunguje. No takže musím dělat opravdu to, co po mně chtějí, no to je škoda. Tady musím zastavit a vzít si gyrokoptéru, teď už to snad půjde. Jediný, co je na výběr. Hey, nice work, action man. You sure showed my guys. The last of the toxin is on board my car, so catch me if you can. Takže on veze poslední náklad toxinu. Musím ho sejmout. The speedster. Young and reckless. The speedster commands Dr. X's ground forces. He drives a supercharged jet car armed with lethal fireball launcher. To bude zase boss. Use the gyrocopter spotlight. Firebally nějaký na mě bude střílet. Then attack while he is vulnerable. Mám ho nějak oblbnout a útočit, když je zranitelný. Já jsem v životě s gyrokopterou nelítal, oni mi to dají a si to nevyzkouším. A hned na bose. Light beam. Nějaký paprsek světla, abych ho oblbnul, abych ho oslepil asi. A pak do něj střílet. No, to jsem teda zvědavý. Takže ono to svítí furt, tak... No, to je prostě normální vrtulník. Akorát svítí.
trošku. Se otočil. To nemůžu stíhat reagovat tady na to. Na ty jeho akce. Počkej, on se teďka otočí možná. Ano. Pojede tudy na mě. Svítím na něj, střílím na něj. Jo, už ho trošku biju. Nevěděl, čí je, ale už má málo. Já zase počkám, až pojede zpátky, tady se na něj počíhám takhle. Už jede. Tak. Už má otazníky, neví, co se děje. Sakra, to jsou ty jeho firebally. To minule nedělal. Nech se hezky takhle krásně zabít. Tak a je po něm. Oh, tak ten byl jednoduchý. Kdyby tam nejezdil jak Paco sem tam, tak by to bylo horší. Šoknul jsem mu do basy. Zase taková krátká mise. Tady z toho města. Z toho pohledu ze zhora. Tak, teď se mi odevře další. No a já když se podívám... Island Base. Já když se podívám... Teďka tentokrát doprava, to bude blíž, ano. Aha. Zajímavý, mě se objevily tři nové mise. No to je škoda, že ten Desert Base, sakra. Tam se mohl mít 30. Jako nevím, jestli by mi to k něčemu bylo. A to se právě nedozvím, no. A ono se mi vynulovalo City Streets. Když jsem to spustil znova a vrátil jsem se z toho, no tak to je podvod teda. To je teda podvod, to teda ne, takhle by to nešlo. Tak, podíváme se tady na ty videa, co se tady objevily zatím. Intro. A to je herní intro potom. City Streets, desert, vybuchuje no, ten vrtulník v poušti, pavouk zničen. Akorát škoda, že ty videa jsou udělané v tom engineu té hry, že to není renderovaný. City Skies, intro, a další tam nejsou. Tak, tady se ještě podívám, co nám tady přibylo. Zbraň. Machine Gun, Sonic Gun. Aha, ono je to jenom paralyzuje, nepřátelé. Potom tady máme disruptor, odbuchovač disruptorů. Co to tady všechno psalo? Elektrický equipment to odbouchne. Elektrický vybavení. Jo, to je jako EMP, něco takovýho. Tak tohle je ta odpalovačka, torč, baterka, 12 milionů candle, svítivost. Luk, ten se mi líbil nejvíc, jenže už nemám šípy. No, tímhle můžu přeprogramovávat věci, no to je všechno. Tak tady máme určitě něco novýho na oblečení. Aspoň ten modrý oblek, podle mě. To je tenhle a teď bude modrý. Ono se mi to neukazuje, ono se ukazuje jenom, co mám vybraný. Já mám tohle. Takže když si dám komandéra. Já tu mám jenom tyhle dva a ten modrý nemám. No, tak asi to nechám. Ještě něco tam bylo. Tady. Co tady mám za věci? Všechno se zase musí nahrávat. Jestli tam budou nějaký nový věci, třeba ta gyrokoptéra. Silver Speeder. Krát, že se to takhle dlouho nahrává. Nebo nenahrává. Jako objevuje.
Turbo 4x4. Když to chci prohlídnout, tak na to musím kliknout, on se to teprve načte. Pak ještě musím půl hodiny počkat, než se to zobrazí. A než to přestane být průhledný. Superbike, to známe, Toxika. A to přece nemám, to jsou jenom nějaký věci, kterýma jsem prošel. Paraglider, jo, jasně, to je tam to, s čím jsem přiletěl na tu poušť. My takhle ty křídla asi moc nedrželi, když tam nemají spěry. Desert Guard, to je. No to je nepřítel, ha. Zajímavý nepřítel. Mlátící na blízko se štítem. A já ho odprásknu na dálku. Taky zajímavý. Desert Patrol. Ten už má střelnou zbraň. A docela velkou teda. Helilifter. Helilifter, co to může být? No to je tenhle. Tenhle velký vrtulník, který jsem sejmul. Který vyrobil ten hezký oheň. Potom zahradní robot. Ten hezky bouchá. Nejdřív se naštve, pak bouchne. Robot Spider, tak ten byl nejlepší. Hlavně ten jeho pozemní útok, takový, nebo přízemní útok. Ten je pěkný. A má jenom 4 nohy. Profesor Gangrena, to je tam ten, co jsem čekal, že na něj spadne střecha a ona nespadla. Že mají na zádech vždycky ty věci, které nevím k čemu. Mystery robot, jo, co to je? Jo, to je tam ten, jak jsem ho neměl nejdřív pokoušet, dokud jsem neměl samopal. Ten vypadá trochu jako Terminátor. Heligan. To je to, s čím jsem lítal poprvé. Potom tam byl lo, ještě něco jiného. Gyrokopter, ale tam to druhý. Co to sakra bylo? Už nevím. Jo, to byl ten jetpack vlastně. Tohle je tak gyrokopter. Gyrokopter. To není helikopter. Gyrokopter. Jetpack, ano, už ho tady máme. Taky docela pěkný. Tomu asi hodně dělá to, že je tam udělaný ten lesk na tom modelu. Kdyby tam ten lesk nebyl, tak by to bylo ošklivý. Silver Speeder. To bude auto toho zloducha, kterýho jsem oslňoval světlem. Nebude. To je to moje základní auto, já už jedu od začátku. No, takže to jsme si prohlídli. Co tady máme ještě? Tady už nic nemáme. Jo. Takže já si vlezu semhle. Tady si dám ukládání, uložím si hru. Tak. A pak se podívám ještě, jak vypadá další mise a tím to zakončím. Takže poslední mise, co tady můžu dát, je ten ostrov, nějaká základna na ostrově. Ale jak to, že si tady nemůžu vybrat další, přitom v tam těch PowerPointech byly ještě další dvě minimálně.
Aha, takže asi můžu vybrat opravdu jenom jednu. Tam ty se mi tady odemknou až jindy. Ale tady. Ale v tom PowerPointu už to mám. No, tady se dál nedostanu. No, takže tuhle no, zkusím. Podíváme se na video. Doktor X tentokrát. Gangréna už je vyřízený. Ale že mu má vlastní ostrov. Furt s tím toxinem bude něco vyrábět a s těma robotama. No, zjistit, jaký má plány. Doktor X, to je ten modrej s těma divnýma vlasama nahoru. Má na sobě napsáno X. No, zajímavá ponorka a pěkná. Odhodil víko. Vystřelil mě, jo. Jsem to já. Snad jo. A když na tom loading v obrázku je teda doktor Gangréna a potom je tam doktor X a dál už tam nikdo není. Třeba jsou to jenom tyhle hlavní dva bosové. Ale to by se to muselo táhnout přes víc misí. Tak co pak tady máme? To bude prostě nějaká takováhle základna. Mám to tady proskoumat. Překonat obranu a získat přístup do základny. Se podívám, tam někdo chodí. Je hvězdy. Měsíc. To je taky pěkný docela. Pěkně zpracovaný. Tamhle je to rozjíždění těch světel, když s tím hejbu do stran. Oni se rozmazávají. Se to trošku jako nestíhá, se mi zdá. Tak co oni mi dali? Je, sniperku. Já si zasnajpím. Připravím zbraň. Tak to musím odsaď. Tak. Jsem asi neměl chodit moc dopředu, protože teďka ho tam neuvidím. Se vrátím. Tak. Abych ho mohl vidět. Tady někdo chodil. Mi zdrhnul mezi tím. A je tu hej. Tam jich bude víc určitě. No jo, tamhle někdo je. To asi taky to neodprásklo. Já sice na něj koukám, ale to koukám skrz zeď. To byla jenom taková chybka. Už mě vidí, jo, nebo co? Ne, nevidí. Tu hej, co je tohle? To je rotačák. To ne teda. Už není. To byl zvuk jak z Duma, když se otvírají nebo zavírají dveře. Tady vypadá úplně špatně. A tady vidím, že tamhle vlevo nahoře, raz, dva, tři, čtyři, ty pointy tady jsou ke sebrání. Ale já můžu jít i dovnitř. Aha. Zajímavý. A není třeba tahle ta bedna otevřená z druhé strany, že bych tam takhle zalez? Není, škoda, to by bylo tak vymakaný. Já se ještě porozhlídnu. Tam je nějaká divná plocha. Tam asi mám jít. Tady můžu nechat, protože mám plno nábojů. Jo, něco se tady děje. Aha, bomba. Oni to odpráskli. Já to přeskočím. Jako si myslíte, že mě tohle zastaví, jo? Amatéři. Dneska najít někde pořádného gangstra, to už se jen tak nevidí.
to si píš, že je to ten zvuk. To je z Duma zvuk normálně. Teď si přesvědčíme ještě jednou. Teď nastražte uši. Ten zvuk bude z Duma zavírání dveří. No, podle mě jsou tam zmixovaný dva. Jeden to rychlý otevření dveří a druhý to zavírání dohromady. Co to je za hrábě? Tudy se tam nedostanu, ale sebral jsem hrábě. Aha, to je klíč na kanál. Tím se dostanu do kanálu. Někde. Takže já žádný kanál tady nevidím. Můžu si dát tady to pohled. Můžu si dát pohled. Jo, takže tamhle můžu jít do kanálu. Tak já ještě vlezu do kanálu. Tak. Tady. Použiju kotva. Tady mám nějaký nový věci. Ještě se podíváme, jak vypadá kanál. Tam se protáhnu, jo, tou půlkou. Tamhle je nějaký velký robot nalevo. To se mi nelíbí. A má dva rotačáky. To bude asi boss. Tamhle ten vpravo, ten vypadá zle, ale to bude nějaký lama. Tak ještě se tady podívám, jak to tady vypadá. Malinká arena. Dobrý. No, tak to by stačilo. Uložený to mám. A co bych o tom řekl? No, řekl bych o tom asi to, že podle mě to je hra pro děti, kterou ale moc děti hrát nebudou moc. Protože to ovládání je hrozný. Nebo hrozný. Ovládání není hrozný. Teda pokud nepočítám to, že tam nemám invertovaný osy. Takže když mířím sniperkou, nebo když zatáčím zpátky autem, tak to chodí přesně v obráceně, než já bych chtěl. Chtěl bych si to někde otočit, ale tam žádný nastavení ovládání jsem neviděl teda. Možná jsem ho přehlíd teda, ale myslím, že ne. Tak akorát to je špatný na to ovládání. Ale někdo je zase na to zvyklý, i když u toho auta teda nevím. Ale ty osy někdo používá neinvertovaný, takže tomu by to vyhovovalo. Ale druhá věc je, a ta je horší, a to už není ovládání, to je spíš zpracování té hry. A to je ta kamera. Že já prostě tady jsem někam chci jít a já tam nevidím. Přitom tamhle vidím do rohu, kam nechci. Ale tady to ještě jde, že je to šikmo. Ale když chci jít prostě proti sobě, nebo já nechci jít proti sobě, chci jít tím směrem, ale kamera je natočená tak, že jdu proti sobě, tak nevidím vůbec nic, ale. A nebo když jdu, potřebuji přejít nějakou lávku a ta kamera se začne všelijak otáčet. A já teď se musím udržet v tom směru. Normálně bych šel furt jedním směrem, třeba doleva. A jak se kamera začne otáčet, tak bych z toho spadnul. Protože doleva už není tím směrem, kam jsem chtěl jít. Takže tím se to musí vyrovnávat. A to je na tom podle mě to nejhorší. Ale zase na druhou stranu je dobrý, že ta hra s tím počítá. Evidentně někdo viděl, že se to nedá ovládat. Ale asi nechtěli to udělat jinak, nebo by to bylo komplikovaný, nebo nevím, co by se stalo, kdyby zase... Jako zase by to bylo asi nepřehlednější, nebo já nevím, takhle se vždycky ta kamera postaví tam, kde ji chtějí mít. Takže na to tlačítko vždycky uvidím. Nebo bude aspoň ta kamera tam, kde chtěli být, že nepřijdu z jiného úhlu někam. Takže aspoň s tím takhle počítali, že... Když už je tam ten nepřítel, tak vás prostě na 3 metry nevidí. On tam chodí a nevidí vás. Takže to není, že byste měli strašnou nevýhodu, že tam nevidíte. Je to sice blbý, že tam nevidím, ale neznamená to, že mě z druhého konce mapy někdo bude zabíjet. Další věc je to, že ty nepřátelé nemají skoro žádnou životnost, takže stačí do nich 1 nebo 2 rány a jsou tuhý. Takže to není žádný složitý hraní. Ani z tohohle úhlu. Pohledu. A nerozčiluje to, toho člověka. Aspoň mě ne. Vůbec. Protože i když náhodou se tam někdo objeví a začne do mě střílet, tak prostě
se mi nic vlastně skoro neděje, trošku mi ubývá životnost, kterou mi stejně potom na další loading v obrazovce, pravděpodobně myslím teda, doplněj. Takže se nic takového neděje, já se natočím na něj, zamířím, vystřelím a je tuhej po jedné ráně. Takže není to nic frustrujícího. Ta životnost mi dobývala, myslím si teda, že když jsem vždycky šel do nějaké další části a byla tam ta loadingová obrazovka, tak potom jsem měl plnou životnost. Ale nevšiml jsem si toho přesně, ale vím, že jsem měl prostě málo životnosti, pak jsem někam šel a najednou mám zase plno, ačkoliv jsem nic nesebral. Je to zakončený těma bossama, což je super. Jsou zase všechno takový udělaný, jako je to pěkný, není to těžký. Vlastně jsem ty bosse viděl po první životě a neumřel jsem u nich. Jsem vlastně neumřel vůbec. A zase to není tak jako úplně primitivní. I když na jednu stranu dá se říct, že jo, ale nepřipadá mi to tak. Takže normálně dá se to hrát a klidně bych to hrál i dál a možná v tom budu někdy pokračovat, protože to je taková oddychovka a má to pěknou grafiku. Obzvlášť nějaký ty bossové nebo tak, jsou pěkně zpracovaný. A je to pěkný. Takže za mě palec nahoru, já bych tuhle hru rozhodně doporučil. Taky se mi tam líbí to, že když přijdu k nějaký páčce nebo k nějakým dveřím nebo k něčemu, tak se mi tam ukáže aspoň obrys toho té věci, kterou na to potřebuju. A pak se podívám do inventáře, která věc má ten obrys, jestli ji mám. Tak to je taky pěkný. Že nemusím zkoušet všechno na všechno, jestli to tam jde nebo nejde, nebo jestli mám ten název správnej té věci. A je to podle toho obrysu, kouknu, sedí to tam, nesedí, paráda. Takže tohle je taky super. No a takže já tomu nemám vlastně co vytknout, kromě té kamery, která ale ve finále nevadí, protože ten zbytek hry je tomu přizpůsobený tak, aby to člověka tolik nerozčilovalo. I když je to nepříjemný jít někam, kam nevidím. No. Tak je dobrý, že nemůžu spadnout někam, já nevím, z mapy, kde by mě to zabilo. Viz třeba to ježdění těma autíčkama. Tak tam, když bylo nějaký, já nevím, třeba voda, kam bych spadnul a vybouch bych, tak tam mi to prostě nepustí vůbec. Takže zase, i když to má problémy s tou kamerou, nebo s ovládáním, nebo s něčím, tak zase to není takový, že bych člověk šel a najednou omylem někam spát a byl by konec. Takže to se taky nestane. Takže to je super. No a co bych k tomu ještě řekl? A myslím, že asi nic. Jenom trošku, co mě teda jako vrtá hlavou a moc se mi nelíbí a ještě nevím, jak to vlastně je, je sbírání těch PowerPointů, protože já si klidně vyzbírám v tom městečku, myslím, že jich bylo 20? 20 jsem jich měl sebrat. Pak jsem se díval na ten přehled, kolik jsem jich celkově sebral. No a tam jich bylo, že jich mám sebrat 30. No tak jsem je chtěl dozbírat ještě, když už jsem tu misi měl hotovou. A nejenom, že jsem ta mise spustila znova. Což teda kor u té druhé mise, která byla hrozně dlouhá. To bych kvůli tomu, že jsem jim nesebral jeden, tak to bych nechtěl dělat znova. Ale tady u těch autíček je to ještě nějaký jiný, protože tam prostě vyzbírám všechny a stejně mi jich 10 chybí. Takže tam se to ještě musí nějak jinak udělat, nevím jak. Ale hlavně, co mě na tom štve, že musím opakovat tu misi. A ještě navíc, že když ji přeruším, tak se mi vymaže všechno, co jsem dosud nazbíral v té misi. Mám tam nula. To je takový blbý, no. Takže tohle tomu ještě nerozumím moc. A když se musí opakovat celá ta mise, to je blbý. V těch dalších misích to asi takový problém nebude, protože když si člověk všimne, tady nahoře, že já tam nemůžu ukázat myší. No zkrátka tamhle vlevo nahoře, pod tím velkým AA, jsou dvě menší AA. Kulatý. To znamená, že tady v té aréně jsou dva powerpointy, které můžu sebrat. Takže když si na to člověk dává pozor, tak tady to vyzbírá všechno a bude to v klidu. Ale i tak je to divný, prostě když si odstartuju tu misi a pak ji třeba vypnu nedokončenou, tak mi to vynuluje to, co jsem sebral. A ještě nevím u těch aut, jak sebrat těch zbylejch 10, který tam nikdy nejsou a přitom do počtu té statistice jsou.
No ale jinak super hra se super, super grafikou. Škoda je, že je to takový do dětský grafiky spíš. A ani ta grafika jako toho všeho ostatního mi nepřipadá dětská. Ale třeba ty auta, ty mi připadají dětský. Ale asi je to, já nevím, nějaká kopie hraček možná od Hasbra. Že to mají volant vepředu, je to taková hračka prostě. No. To není auto normální. Tak to je škoda, ale zase díky tomu, že je to podle mě orientovaný na děti, tak to není těžký. A nejsou tam nějaký frustrující momenty, že kromě toho, že nevidím, kam jdu, tak je to prostě v pohodě hratelný. A nemusím všechno opakovat 150krát a snažit se někoho trefit rychle do hlavy a podobně. Takže za mě dobrý. Já bych to rozhodně doporučil. Nevím teda, jestli dětem, protože ty by taky záleží jak velkým dětem, protože asi by měli s tím ovládáním problémy. Ale jinak super. Já bych to asi doporučil každému. I teď v téhle době, jako je to trošku koskatý, samozřejmě je to stará hra, ale hratelný je to super, pořád dobře. Takže paráda. Tak zase příště.